sokolská rozehrávka ve čtyřech, teď ale Ondrušek vystihl a Mikeš dává první gól. Po 30 sekundách Chodov otevírá skóre, Tom Ondrušek vysílil rozehrávku domácích a Ondřej Mikeš se ze středu nemýlil. Znovu Doža, tady se mu uvolnil Pražák a je to 2-0. Čas 3:28. Petr Pražák dostal trestu hodně. Příliš prostoru ke střele. Dobře Bína, dále Bína a je to Milan Bína. Druhá skvělá individuální akce Milana Bíny, kde získal balónek. Skvěle obehrál Jelínka a potom se štěstím. Strachota a na druhé straně úplně volný Doža. 3-1. Čas 4:51, na Sokole to zatím vypadá na pořádnou přestřelku. Gregor, Zbyněk Stuchlík, ale Zbyněk Stuchlík, jeho střela a je to gol! To ta střela dostákala do brašky sama, anebo ji ještě doklepl Jan Svoboda. Doža. Dožova střela a je to 4-2. Patrik Doža svým nezaměnitelným způsobem propálil vše, co stálo v cestě, ať už to byli blokující hráči Vinohrad nebo Karel Mrkos, Petr Králík. A teď pozor, tohle to je špatné střídání na chodovské straně. Martin Flousek vystřídal mimo hráčskou lavici. Frenčín. Jakub Frenčín natáhl zhruba 3 metry za půlící čarou. A okamžitě dopředu míří Pražák. 3-2. Šubrt a Doža. 5-3. Markos si ale hodně šáhl na ten balónek. Teď ho bude určitě mrzet, že nepromění, že nechytil tuhle střelu. Bína! Bína! Milan Bína svým pohybem úplně zmátl Petra Šrámka. Podívejte se na to. Bína si to namířil do středu a Šrámek se přesouval s ním. A Bína na bližší tyč. Nachytal Šrámka a snižuje tak na 4-5. Doža. Jastřemský tady strachotá, výborně Mrkos, ale přesto se Mikeš dostal k dorážce. A pod padajícím Mrkosem uklízí do branky Vinohrad. Ale tady krásná křízná přihrávka Jastřemského na strachotu. Skvělý Mrkosův přesun, ale na tu dorážku Mikeše už Mrkos nestačil. Nikdy novou rozehrávku vysíl Ondrušek a Mikeš zvyšuje na 7-4. A další gol. Petr Pražák po asistenci Patrika Doži. Tentokrát už to Mrkos nestihl. A teď Zbyněk Stuchlík odsedí trest za blokování hole. Petr Černý si byl naprosto jistý svým verdiktem. A nádherná kombinace. Po ose Douža, Ondrušek, Mikeš. Ostatní jmenovaný zatloukl balonek do branky. Jeho čtvrtý gol v utkání a Chodov vede 9-4. Nejlepšími hráči tohoto utkání jsou za hostující Chodov
Ondřej Mikeš. A z domácího týmu s číslem 99 Jakub Renčín.